Ahoj, ochraně mobilů jsme se věnovali nedávno, když jsme testovali speciální tekutý kryt. Dnešní téma je trošku podobný, ale vlastně trošku jiný. Jeden mobil, 3 různý folie na displeji. Primární funkce je u každého stejná. Ochrana před poškozením. Ale přeci jenom každý je něčím výjimečný. Tohle nejsou žádný levný plastiáky z Číny. Tohle jsou poslední výkřiky módy, vědy a techniky. Třeba tenhle BlackRock je zajímavý svojí extrémní odolností. Na stupnici tvrdosti se umístil na 9. místě. Pro srovnání diamant je 10. Tak je neuvěřitelně tenký, 0,1 mm. To je parádička. Luky, tady máš telefon, můžu si ho počítat a testovat? Počkej. Ale bude to pohoda, prostě tady testujeme věci, tak je snad jasný, že to... Ne, musíme to otestovat tady takhle. OK, tak stupnici tvrdosti neotestujeme, prostě tomu údaji budeme muset věřit. A taky jedeme dál. Další kryt, Loud Prime, je určený pro všechny, kteří cestují MHDčkem a nesnáší, když jim někdo kouká přes rameno do telefonu. Začumuje, na co cikáte a tak dále. Ne, tenhle kryt znemožňuje viditelnost z jiného než přímého úhlu. A vidíme pórek, nevidíme pórek, vidíme pórek, nevidíme pórek, nevidíme pórek, vidíme. No co je, koukám na pórek. To nejzajímavější nakonec. Mopic Snap 3D není folie, ale kryt na mobil. Když si ho ale sundáte a přemístíte na displej, jednoduše dosáhnete 3D displeje. A nepotřebujete k tomu ani žádný brýle, abyste si vychutnali svý oblíbený filmy jako 3D zážitek. Je to skvělý. Jo, vy to vlastně nevidíte. To ale vůbec nevadí, protože vám ukážu, jak si doma pěkně po domácku vyrobit vlastní holografický displej. Potřebovat budeme náš legendární nůž, musí být pěkně ostrý, taky izolepu a obaly od CDček, anebo nějakou průhlednou folii. No a vděkem za vaši tvrdě odvedenou práci bude něco, co by mělo vypadat takhle. Hlavně to nezničit. Taky budete potřebovat, protože mám po ruce telefon, mobilní aplikaci, Xiaomi 3D. Teď trošku pravda Alešovi fušu do aplikací, snad mu to nevadí. Ne, Domču, v pohodě, jsme kámoši, ne. OK. Když už máme slepeno, stačí náš vynález položit na telefon. Malý šikulové, můžeme se jít kochat. Jo, vlastně ještě potřebujeme zhasnout. No a na další blbosti se můžete těšit, teda na další vychytávky se můžete těšit zase za týden. Hologramu, zdar.